přesně před 80 lety bylo osvobozeno hlavní město naší oblasti Veliký Novgorod. Sledujete vojenskou přehlídku, uspořádanou na počest padlých hrdinů. Адрес президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина зачитывает заместитель полномочного представителя президента Российской Федерации в Северо-Западном федеральном округе Олег Владимирович Лагунов. Жителям Великого Новгорода и Новгородской области. Vážení přátelé, blahopřeji vám k významnému datu 80 let osvobození Velikého Novgorodu. Osvobození našeho starodávného hlavního města od nacistů bylo důležité nejen ve Velké vlastenecké válce, ale stalo se i událostí ohromného symbolického významu. Vždyť tady ve Velkém Novgorodu se zrodila tisíciletá ruská státnost, byly tu položeny základy vlastní kultury, náboženství, umění. V paměti národa navždy zůstane vzedmutí vojáků, důstojníků, partizánů, novgorodců, všech, kdo bránili i osvobozovali Veliký Novgorod. Svým podvižnickým trudem vzpomínal город, jeho pamětníky i svatyně, rozrušené vragom, který nechtěl ne prostě istřebit náš národ, no uničit jeho historii. Наш священный долг хранить историческую правду о подвиге поколения победителей, о том, как их единство и сплоченность помогали преодолевать любые испытания. И поэтому так важны усилия всех неравнодушных людей, кто сберегает память о страницах Великой Отечественной войны, ведет архивную, поисковую работу, возвращает имена защитников Родины. Уверен, что эта масштабная работа будет продолжаться по всей России, в том числе и на Новгородчине. Еще раз поздравляю всех жителей Новгородской области со знаменательной датой. Желаю успехов и благополучия. Владимир Путин. Путин vyzdvihl všechny, kteří znovu postavili město. Blahořečil jim za těžkou práci. Nepřítel se snažil zničit nejen Novgorod, ale i celý ruský národ a jeho historii. Новгородского территориального гарнизона.
освобождения. В Волгороде на городской земле от немецко-фашистских захватчиков построено. Командующий парадом гвардии полковник Курин. Máme posvátný dluh, dále pokračoval Putin. Chránit historickou pravdu, vzestup našich vítězství. Jedinečnost i soudržnost našeho lidu pomohla překonat jakékoliv zkoušky. Proto je důležitá snaha všech, kteří nejsou lhostejní, připomínat události velké vlastenecké války. Hledají v minulosti, odhalují jmenovitě všechny účastníky. Doufám, že tato dějepisná práce bude probíhat na celém území Ruska, zdůraznil prezident Ruské federace Vladimír Putin. Přeji vám k 80. výročí osvobození Novgorodu i novgorodské země od německých fašistických okupantů. Vážení Novgorodci, drazí veteráni, dnes je velký posvátný den. Před 80 lety bylo osvobozeno naše starobylé město, naše ruská vlast. Dobytí Novgorodu mělo přímý vliv na úplné prolomení blokády Leningradu. Upevnilo víru ve zničení nepřítele a v naše vítězství. Novgorodci měli svůj podíl v krutém strádání. Z útulného města zůstaly rozvaliny. Nebyli tu skoro žádní obyvatelé. Osvoboditele vítalo pouze několik lidí. Strhající se zakládající listiny našeho kláštera s rozstřílenými ikonami si fašisti mysleli, že se vůle Novgorodců už nikdy nezvedne. Přepočítali se. Celá zem obnovila naše město. Skutečné vzedmutí dokonali vážení historici a restaurátoři.